Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na další demonstraci za naši kulturu a bezpečnou zem, kterou já společně se svými přáteli nestraníky organizuji. Jako na předešlých demonstracích, i tuto zahájíme státní hymnou. Tentokrát nám ji ale zaspívají v duetu zpěvačka Beatrice Todorová a předseda Hnutí svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Hudební aranžmá pro státní hymnu. Hudební aranžmá pro státní hymnu speciálně pro naši demonstraci připravil klávesista Daniel Škrášek ze skupiny Argema. Dobré odpoledne. Tak pojďme na to. Děkuji paní Todorové a panu Okamurovi. Jistě jste všichni slyšeli o posledním teroristickém útoku v Paříži. Tímto vás prosíme, uctěte spolu s námi minutou ticha památku obětí všech teroristických útoků. Děkuji. Donesla se k nám informace, že budou údajně jistí provokatéři chtít narušovat demonstraci. Prosím vás, nenechte se vyprovokovat a zároveň vás žádám, pokud na někoho takového narazíte, ať už na jednotlivce či skupinu, otočte se k ním hromadně zády. Dále bych chtěla poděkovat všem skupinám, spolkům a dalším za skvělou domluvu a spolupráci na realizaci hromadného pochodu, který bude následovat po programu. Také děkuji České nezávislé televizi, která dnes zde z Václavského náměstí vysílá živě. Mimo jiné, dnes společně vyjadřujeme podporu panu prezidentovi, a to zelenými kartami. A já jim zvu na pódium prvního hosta, poslance a předsedu Hnutí svoboda a přímá demokracie, pana Tomia Okamuru. Vážené dámy a pánové, vážení přátelé,
17. listopad se stal dnem boje za svobodu a demokracii. Členové české vlády včera vyzvali občany, aby tento den nezneužili a zachovali klid a pietu. Pieta a smutek se drží nad mrtvými, milá vládo. Ale my, jak jsme tady, stále víme, že svoboda a demokracie nejsou mrtvé ideály, ale že i v naší zemi jednou svobodu a skutečnou demokracii skutečně vybojujeme. Vybojujeme zpět samostatnost pro naši republiku, kterou jste, vládo, prodali Bruselu a Washingtonu, a vybojujeme si i demokracii, tedy takový stát, ve kterém zloději nebudou ministry ani premiéry a budou za své zločiny tvrdě trestaní. Jakkoliv byl masakr v Paříži hrozný, tak nejhroznější na něm je, že tento masakr není výjimečný, jelikož ho spáchali muslimští radikálové, z nich část pochází z Bruselu, přesněji z muslimské čtvrti Molenbeek, a právě džihadistům z Molenbeeku je připisováno minimálně 5 dalších útoků v Evropě za poslední dobu. Byly to například atentáty letos v lednu v Paříži, džihadisti z Bruselu mají na svědomí útok na židovskou synagogu v Bruselu, pokus střelce vraždit v srpnu v rychlíku mezi Amsterdamem a Paříží, nebo vlakový atentát v Madridu v roce 2004. O Bruselu, který je centrem Evropské unie, už dnes nejen tajné služby hovoří jako o epicentru radikálních islamistů v Evropě. Tenhle stav tam trvá téměř 10 let a po celou dobu nebyl Brusel ani státní aparát Belgie schopný udělat si pořádek pod vlastními okny. To je naprosté selhání států i Evropské unie jako celku. A přímý důsledek tohoto selhání Evropské unie je terorismus. Šíření radikálního islámu tam i v ostatní Evropě financují bohaté arabské státy v čele s nejbližším spojencem Spojených států, Saúdskou Arábií. Možná jste v šoku. Možná jste v šoku a ptáte se, je to ten samý Brusel, který nám diktuje 80% našich zákonů? Je to ten Brusel, který nám zakázal nazývat rum rumem a pomazánkové máslo pomazánkovým máslem? Je to ten Brusel, který v celé Evropě zakázal rtuťové teploměry, protože jsou prý nebezpečné? Ano, pár set metrů od paláců bruselské vlády a europarlamentu jsou stovky ulic ovládaných islamisty, do kterých se neodváží policie ani za bílého dne. Evropští politici a média teď píší, musíme být tolerantní, jelikož prý většina muslimů je mírumilovná. Čeští novináři a komentátoři spustili naplno multikulturní propagandu a říkají, že uprchlíci jsou naši spojenci proti terorismu, a varují, že hrozí zhnědnutí veřejného prostoru. Podle našich elitních politiků, pseudointelektuálů a zmanipulovaných médií je totiž každý člověk s opačným názorem fašista. V Paříži do pietního průvodu elitní politici nepustili naši přítelkyni francouzskou političku Marine Le Pen. Takzvaní multikulti jsou totiž tolerantní k islamistům, ale nikdy ne k těm, kdo mají jiný názor. Protože hlavní nepřítel pro ně není islámský radikalismus, ale demokratičtí odpůrci současné podoby Evropské unie. Ostatně, všimli jste si, že by snad politici drželi minutu ticha za 224 obětí islamistického atentátu na ruské letadlo, které letělo s turisty z Egypta?
Naopak, partička prezidentů východních států členských zemí NATO se tento měsíc sešla v Bukurešti a prohlásila, že největším nepřítelem dneška je agresivní Rusko. Rusko, které jako jediné skutečně začalo bojovat s islamisty. Takhle uvažují v úvozovkách naši spojenci z NATO, absolutně neschopní a neochotní chránit hranice členských států. A česká vláda dokonce včera vyzvala a varovala občany nikoliv před islamistickými radikály, ale před politickými extrémisty, za které označuje ty, kdo po celá léta říkají, že nezákonnou imigraci je potřeba zastavit. Vláda České republiky označuje za extrémisty ty, kdo tvrdí, že politici musí v prvé řadě hájit zájmy svých občanů. Tak jako Brusel 10 let ignoroval růst džihadistického geta před vlastními Prahem, tak celá Evropská unie zcela zjevně a úmyslně ignorovala růst vlivu islamistů na přistěhovalce i rostoucí vlnu nelegálních muslimských migrantů do Evropské unie. A část evropských politiků, včetně mnoha našich, tuto imigraci dokonce podporovala a podporuje. Vážení a milí přátelé, extrémisté nejsme my všichni, kdo chceme žít v klidu a bezpečí. Ne my, kdo chceme žít beze strachu před džihadisty a teroristy. Extrémisté nejsme my, kdo chceme demokracii a svobodu. Extrémisté jsou naopak čeští europoslanci, kteří hlasovali letos v dubnu pro kvóty na nezákonné imigranty. A jen dodávám, že pro kvóty hlasovala také většina českých vládních europoslanců, zcela proti vůli drtivé většiny obyvatel České republiky. Extrémisté nejsme my, kdo chceme, aby se v naší zemi netunelovalo, aby politici zahájili zájmy občanů, aby je nepodváděli a aby plnili volební sliby. Extrémisté jsou oni, úzká elita vyvolených, kteří rozkrádají tuto zemi, kteří nepřipustí demokracii a kontrolu občanů nad politiky. Nás, slušných lidí, je ale drtivá většina. Přiznám se, že mě nenapadá, jak slušně nazvat ty, kdo po dlouhá léta úmyslně tolerují nezákonnou migraci nepřátelských přistěhovalců. Takoví lidé jsou zločinci spoluodpovědní za všechny vraždy, které jejich drazí přistěhovalci a jejich potomci tady v Evropě napáchali. Je odporné tyto politiky dnes vidět, jak pokrytecky uctívají památku těch, za jejich smrt jsou naplno odpovědní. Je odporné vidět, jak mají naši politici plastický charakter, ohebnou páteř a jak mění názory podle přísloví kam vítr, tam pláš. Takoví politici jsou pro naši zemi katastrofou a rozumný člověk jim tyto názorové veletoče samozřejmě nemůže uvěřit. Slyším volání demisi, demisi. Když naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD navrhlo hlasovat o demisi této vlády v souvislosti s tím, že odsouhlasila již několik tisíc nezákonných imigrantů z muslimských zemí do České republiky. A jak víte, tak první 35% z tohoto množství musíme přijmout už příští rok a vláda na ně vyčlenila již více než 4 miliardy korun na úkol sociálního zabezpečení pro naše potřebné občany. Tak když se ve sněmovně hlasovalo o našem návrhu na demisi, tak jediní 3 poslanci z 200, kteří tuto demisi podpořili, jsou naši 3 poslanci hnutí Svoboda a přímá demokracie. Nikdo jiný ani z opozice pro demisi nehlasoval. Oni totiž ve skutečnosti skrytě spolupracují. Tváří v tvář současné krizi, kdy jsme na prahu zničení evropské civilizace, se na každém kroku občané ptají, co můžeme dělat. Vážení přátelé, jediné, co je,
je bojovat vytrvale o skutečnou demokracii, tedy o přímou demokracii. Musíme prosadit celostátní široké referendum, odvolatelnost politiků a jejich osobní, hmotnou a trestní odpovědnost. Všechny tyto zákony však současná vláda, ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL, společně s ODS a TOP 09, našemu Hnutí Svoboda a přímá demokracie, když jsme v parlamentu navrhli, zamítli. Jelikož u nás není skutečná demokracie, lidem nezbývá, než čekat 2 roky do dalších voleb a nemáme jakoukoliv šanci vymoci si změnu, přestože naše vláda a Evropská unie jedná zcela proti vůli většiny obyvatel a provádí nevratné kroky, které na generace negativně ovlivní život nás v České republice. Souhlasíte s takovou vládou a s takovou Evropskou unií, nebo si přejete skutečnou demokracii? Ve skutečném demokratickém státě bychom donutili své zástupce v Europarlamentu, v Evropské komisi, v Českém parlamentu, aby hájili neustále zájmy nás, občanů České republiky. Nikoli v zájmy svoje, islamistů, imigrantů nebo washingtonské či bruselské lobby. Musíme bojovat proti stávajícímu zkorumpovanému systému, ve kterém stranické elity dnes a denně zaprodávají své voliče a své národy. Na světě je 1,8 miliardy muslimů a počet vysloveně radikálních muslimů se podle světových zpravodajských služeb pohybuje mezi 15 až 25%, což znamená, že tady máme 180 až 300 milionů lidí odhodlaných zničit naši západní civilizaci. Až 300 milionů muslimů jsou tedy lidé, kteří jsou ochotní a schopní nám řezat hlavy, mučit, znásilňovat, krást a ničit jen pro nenávist k evropské civilizaci. Jsme ve válce s islámem. Jde nám o život i o naše domovy. Jde nám o naši vlast, o náš stát. Filozof Nietzsche napsal, že tolerance je neschopnost říci ne nebo ano. A já říkám jasně a hlasitě ne islamistům a ne islámu v našich zemích. Tak nám právě policie zavřela magistrálu, proto můžete přijít blíž všichni. Jo, pojďte všichni blíž. Jo, pojďte všichni blíž k nám. Ať tady zaplníme celý prostor. Vidíte? Tak, slyšel jsem tady zakázat islám. Chci vám jenom říci, že v červenci naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD navrhlo v poslanecké sněmovně ze zákona zakázat islámské právo, šaría a džihád. Opět vládní koalice ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL hlasovali proti tomuto zákazu. A řekněme si každý z nás, zda naši zemi chceme někomu cizímu darovat. Někomu. Jehož cílem je nás zničit a zároveň z nás jen vysát co nejvíce pro sebe. Já naši zemi darovat vyznavačům islámu nechci. Pojďme pomáhat lidem, kteří to potřebují, ale musí to být v našich možnostech a nesmí to zničit naši zemi, naši občany a naši civilizaci. Přeji vám krásný sváteční den, držme spolu a bojujme za budoucnost nás i našich dětí.
Děkuju moc za podporu. Jsem moc rád, že vás tolik přišlo. Je nás tady několik tisíc minimálně. Doufám, že média napíší správný počet. Jinak, přestože je chladněji, opravdu jsem rád, že jste všichni přišli. Když jsem sem šel, tak jsem slyšel jména obcí a měst celé České republiky až z Ostravska. Je to skvělé. A na závěr mi ještě dovolte vás také pozvat na náš petiční stánek, který je tady po mé levici, za referendum o vystoupení z Evropské unie, aby sami občané mohli rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi. Náš návrh na referendum nám již vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL letos třikrát ve sněmovně zamítla. Pojďme tedy vytvořit na vládu maximální politický tlak, jinak se ženeme do záhuby. A pod naší peticí máme již teďka téměř 20 000 podpisů. Proto se ze zákona bude veřejně projednávat v parlamentu. Tak pojďte dát ještě další podpisy, ať je náš hlas slyšet co nejvíce. Děkuji vám, mějte se krásně. Děkuji. Děkuji ještě jenom, že jste přišli a také poděkujeme tady slečně Haškové, která to celé tady pro nás vždycky každý měsíc organizuje. Je to skvělá slečna, pojďme ji taky všichni zatleskat. Děkuji. A mějte se ještě jednou hezky, mějte se. Tak, já jsem nadšená, neuvěřitelné, podařilo se nám zavřít magistrálu, takže já děkuji, že vás přišlo takovéhle množství. A děkuji panu Okamurovi.